Nevím, jestli ve vašich novoročních předsevzetích vás ta moje řeč nějak namotivuje a inspiruje, protože to se ode mě možná tak trochu čekalo a já jsem si řekl, že to udělám jinak. Každopádně předtím, než začnem, jsem úplně dojatej, mám hroznou radost, že tady můžu bejt a moc děkuju, že jste přišli. Nebudu to zase tolik dramatizovat, já jsem taky ve škole šel na každou akci, abych se udal, takže je super, že tady jste a snad si z toho něco odnesete. Já jsem tady dneska proto, abych vám řekl, ať boříte svoje hranice. Je to vlastně nosný téma tady této konference a já jsem si ho vzal úplně za to svý. Chtěl bych, abyste pochopili, že boření hranic, překonávání překážek je ve vaší DNA. Úplně tou nejčistší a nejpřímější formou toho, jak vlastně člověk roste, tak je narození, nebo ty momenty, ty měsíce předtím, protože v tom bříšku ten plod, to miminko roste a pak vlastně, i když je mu tam vlastně fajn a cítí se tam komfortně a bezpečně, tak aby mohlo růst dál, tak prostě se musí něco změnit, musí na ten svět, on vlastně neví, co ho tam čeká, ale tím svým instinktem jdeme. Další, co ten instinkt tomu batoleti dává, tak je, aby se učilo chodit. Takže ono tisíckrát se pokusí vstát, tisíckrát spadne na zadek, ale prostě tu překážku, která na začátku byla překoná a začne chodit. A potom je tady takový trošku zlom, kdy tu naši iniciativu a ty naše instinkty přebírají, ať už ve škole, ať už rodiče. Vlastně jsme trošku cpaní do nějakých škatulek, do nějakých norem a snažíme se vyhovět tomu, co po nás ostatní chtějí. A v tenhle ten moment si myslím, že většina lidí začíná trošku přecházet na svého autopilota, protože oni se postupně naučí, jak v tom životě vyhovět těm ostatním a není úplně tak jistý, jestli myslejí vlastně na sebe. Teď je to zase na vás. Vy jste ve věku, kdybyste měli vypnout svý autopiloty, tak jestli jste to neudělali doteď, tak já vám je vypínám. A chci, abyste začali o sebe víc přemýšlet. Já si myslím, že zrovna na této půdě to, že tady jste, tak o sobě přemýšlíte a přemýšlíte o své budoucnosti. Zkusím takový test, jestli mě fakt posloucháte. Je tady někdo, kdo má nějaké svoje vlastní představy o své budoucnosti, nějaké cíle, nějaké vize, něco, čeho bych chtěl dosáhnout a nemusí se to úplně jako shodovat s tím, co ten svět po vás standardně chce, co jako v normě. Může to být něco jako dost bláznivého, ale může to být i něco relativně normálního. Jsme tady takový lidi, jo, ještě jednou prosím, abych se kouknul. Je zajímavý, že víc jich je v předních řadách, něco vypovídáte. Tak, fajn. Je to super. A teď si probereme něco, co by vás od těch vašich myšlenek, od těch vašich snů, cílů mohlo odradit. A ten jmenovatel společný je strach. Strachu je spoustu druhů. Já jsem pro vás vybral takový strachy, který si myslím, že v tomhle tom jsou nejvíc relevantní. A chtěl bych vám pomoct v tom dívat se na ně jinak a nebát jich. První je strach z chyby. Já se zase trošku vrátím k tomu školnímu systému a nechci ho nějak extra hanit, ale my jsme vlastně od malička učení, že pokud uděláme chybu, tak nás potrestají. Dostaneme horší známku a rodiče nebudou happy a většinou si z tohohle toho bereme jenom tohleto, že po chybě přijde test. Ale mělo by to být jinak. Mělo by to být tak, že vy tu chybu berete jako možnost se zdokonalit, možnost se ponaučit a udělat to příště jinak a líp. Já jsem hrál fotbal za Slovan Liberec, takže jeden z nejlepších klubů v České republice, opovažte se říct někdo něco jiného. A tam nám jeden trenér říkal nějakou hlášku, těžkýma rosteš. A to znamená,
že on i na tom tréninku se snažil nás dostat do takových situací, že jsme vlastně neměli jen na 2 metry přihrát a neměli jsme na to extra moc času, ale snažil se nás dostat pod tlak. Protože pokud si budete jenom přihrávat na 2 metry s kamarádem a nebude vám do toho nikdo zasahovat, tak se toho moc nenaučíte, moc se neposunete. A tohleto asi vím, že si moc jako s kámošima třeba nepřihráváte, ale zkuste si to přehodit do svých životů, že pokud se dostáváte do těžkých situací, nebo je vyhledáváte, tak to jsou ty situace, které vás posouvají dál. Pokud jste až moc výbojácní a v komfortní zóně a bojíte se udělat chybu, tak se asi moc neposunete. Strach z nejistoty je jasný, že pokud jste někde v nějaký své komfortní zóně, pokud delší dobu už se pohybujete ve stejném prostředí, tak už nějak víte, jak tím propojovat. Víte, jak komu vyhovět, víte, co kde máte říkat, co kdy neříkat, jak to udělat, abyste tak nějak prošli, bylo to v pohodě, aby se na vás nikdo nestěžoval. No ale, pokud zase se chcete posunout a udělat něco jinak a udělat v tom svém životě nějakou změnu, tak přirozeně vám vyvstane ten strach z nejistoty. Co když se to nepovede? Co když se někam odstěhuju i do zahraničí a tam na mě nebudou hodný, tam se to podělá celý. A jo, já to chápu. Ale já to zkusím vzít opačně. Zkuste si říct, tak když teda ten krok neudělám, tak co se stane? Ono se nestane vlastně nic. A uvědomte si, že třeba dalších 5, 10, 15, 20 let celý život budete tak nějak stát na místě. Tak já bych se spíš bál téhle jistoty, než nejistoty, co mě čeká. Strach okolí o nás. To nevychází z nás, to vychází z našeho okolí. A my, když se svěříme našim známým, blízkým, rodičům, kamarádům ve škole, s nějakým naším snem, který se zase úplně nevejde do nějaký škatule, do nějakého boxu, tak dost často se budete setkávat s tím, že vás od toho odrazují. Protože oni nemají to zapálení, tu vášeň pro tu věc, kterou máte vy. Nemají tu vizi a nechtějí v životě dělat to, co byste chtěli dělat vy. Proto jim to přijde nelogický, přijde jim to až moc těžký, moc nereálný. Tak si jenom uvědomte, že za vás ten život nebudou žít oni, ale budete ho žít vy. Oni to s náma myslí dobře, ale v tomhle to byla super moje mamka, nebo je pořád. Já s čímkoliv jsem za ní přišel, tak že chci zkusit tohle, chtěl bych zkusit tady tu brigádu a pracovat tady a jet na Bali sám a takovýhle věci, tak ona mi řekla, no tak jo, tak to zkus, to je, uvidíš, jestli to je to, co tě bude bavit. To je úžasný, já vím, že to jako spousta lidí nemá. A přál bych vám takovou maminku, jako mám já, ne, že by ty vaše byly špatný. Ale v tomhle to byla skvělá. A hrozně mě pušla do toho, abych spoustu věcí si zkusil. Na spoustě místech si trošku nabil pusu. A to mě formovalo a formuje dál i tenhle ten přístup. Strach ze špatný zkušenosti. Myslím to tak, že vy už jste se třeba i jako hecli a něco jste zkusili. A teď vám to nevyšlo. A teď prostě jste někde udělali tu chybu a celý se vám to zbořilo. A teď přišlo třeba to okolí a řeklo, já jsem ti to říkal, tak už se do ničeho radši nepouštěj, prosím tě. No, když se vrátím k tomu vstávání, a to se používá jako hodně často tenhle ten příměr, to dítě, to batole, kdyby si řeklo po 2, po 3 pokusech, že mě to nejde se postavit a sebou batoli, to si jako do konce života. To je nesmysl, že jo? Tak prostě, když vám něco jednou, dvakrát nevyšlo, tak se z toho nepodělejte, ale snažte se vzít to nejlepší, co jste do toho dali a poučit se z chyb, který jste udělali. Nikdo nikdy se nenarodil a nežil svůj život bez chyb, tak si to uvědomte. Trošku se vrátím k tomu Instagramu, kde to možná tak vypadá občas, ale fakt to tak není. A ty nejúspěšnější lidi a firmy na světě tak udělali spoustu chyb, ale dívají se na ně jinak, než že by je měli dát dolů. Dívají se na ně tak, že tak to třeba nejde, tak to zkusíme
jiným směrem. Takový bonus, to souvisí i s tím novoročním předsevzetím, například, nemám na to čas. Prosím vás, nikdo nikdy na nic nemá čas, pokud si to nedá jako svoji prioritu nebo jednu z priorit. To znamená, pokud vaše priorita není mít sixpack na břiše, a to si myslím, že jako je zbytečný dost, tak zatím nejděte. Ale pokud je vaše priorita, jedna z priorit, být zdravý, být energický, být v pohodě, nebejt unavený, zdeptaný, no tak nad tím začněte přemýšlet. Pokud je vaše priorita vedle studia rozjet nějaký svůj side business, tak nad tím přemýšlejte. A přemýšlejte nad tím, kde ten čas vzít. A zkuste si rozepsat, kolik času věnujete denně činnostem, který vám přinášejí sice okamžitý uspokojení nebo radost, ale vlastně vás nikam moc neposouvají a je to takový dost plýtvání tím časem. Já neříkám, že každý musí být 100% od rána do večera až do noci výkonej a soustředit se jenom na práci, to si myslím, že by nám hráblo za chvíli. Ale občas je dobrý si udělat nějaký review. Já jsem třeba, když jsem dospíval a ještě jsem právě hrál i ten fotbal, tak to bylo, že jsem chodil na gympl, pak trénink, pak domů a sedli jsme s bráchou počítače a hráli jsme třeba 2 hodiny denně fotbal, ještě fifu, jako ještě na tom počítači. A nás to bavilo. No a pak neříkám, že jednoho dne jsem prozřel, hrál jsem to až do maturity, si myslím, no, ale taky už jako, jo, bylo to fajn období, ale teď už to tak není, no, už ten svůj život se snažím směřovat trošku jinak a smysl to nic. OK. Nakonec si řekněte, co nejhoršího se může stát, protože my máme takový strachy, co by kdyby. Jednak si v hlavě vytváříme už dopředu negativní scénáře, což bychom neměli úplně tak dělat. Ale když už to děláme, tak si řekněte, co nejhoršího by se mohlo stát. A často se vám ukáže ta věc, že vlastně se toho tolik nestane. Co nejhoršího se může stát? No tak neudělám ty přijímačky na tu vysněnou školu. Ale když do toho dám 100%, když do toho dám maximum, do té přípravy, tak si řeknu, jako dal jsem tomu prostě 100% a nevyšlo to, tak to vyjde třeba příští rok, nebo zkusím něco jiného. Ale co nejhoršího se může stát? Tak tyjo, tahle ta holka, to už se mi půl roku líbí. A tak co nejhoršího se teda může stát, když jí pozvu na rande? Tak mi řekne ne. No tak se z toho oklepu a třeba mi na chvilku zlomí srdíčko, tak aspoň se pak budu moc zamilovaný na tý jiný. Jo? A pak si to otočte a řekněte si, co nejlepšího se může stát. A tady trošku pustte úzdu víc ještě té svojí fantazii a fakt jako si zasněte. A představte si ten váš cíl a ten život už v tom. A pokud vám to opravdu, pokud vám to sedí, pokud byste to fakt chtěli, tak si to i vizualizujte. Jo? Není to jediný, co pro to musíte udělat, ale je to důležitý. Tohle to je krátká báseň od Erin Hansen. There's a freedom waiting for you on the breezes of the sky and you ask, what if I fall? Oh, but my darling, what if you fly? A je to nádherný, já vždycky mám husí kůži, když si to přečtu, protože těch pár veršů shrnuje to, že my se až moc často díváme na to, co bychom mohli ztratit a čeho se bojíme. Ale co kdyby to vyšlo, to do čeho jdeme? Co kdyby vzlítla? Ten pocit je jako potom wow. A já vám neříkám, že vždycky všechno dopadne dobře, do čeho půjdete. A tak to v životě nefunguje. Ale já prostě nechci, až se budu pohlížet, byť třeba jenom teď to bude populární 31. všichni influenceři si napsali review za svůj 2018, skoro všichni. Až se budu ohlížet za rokem, za 5 lety, za 10, za svým životem, tak nechci si říkat, co kdybych tenkrát to zkusil, tyjo, to by asi bych byl jiný. To si spíš řeknu, no tak jsem to zkusil, tak to nevyšlo, ale nebudu se tím zabývat.
až třeba dneska přijdete domů a budete přemýšlet o tom, co jsem vám tady se snažil vštípit, tak se zkuste zamyslet nad tím směřováním, tím cílem, nad těma snama i z pohledu takzvaného ikigai. To pochází z Japonska, jak to slovo, tak to přemýšlení a velmi volně přeloženo je to smysl života. A já nejsem zastánce toho, jak se dost často dočtete v různých pseudomotivačních citátech, že když opravdu chceš, tak můžeš být vším, čím chceš být. To je blbost, podle mě, protože každý má nějaký potenciál a každý v tomhle sále má talenty na něco jiného. A vy byste měli hledat to, v čem jste dobrý. Ať už to nějak vykrystalizuje nějakým životním vývojem, nebo na to existují i různý dost fundovaný testy, se kterými už jste se možná setkali. Takže snažte se v první řadě zjistit, v čem jste dobrý, a toho se zkuste držet. Abyste se dostali k tomu ikigai, tak tam jsou další tři oblasti, neméně důležitý. Měli byste to, co chcete dělat, milovat, měli byste proto mít vášeň. Jakmile to tam není, tak těžko asi vás to bude naplňovat. Mělo by vás to uživit, to je taky důležitý. Neříkám, že každý musí vydělávat miliony. To je zbytečný a pro většinu lidí, když se nenechají pobláznit okolím a sociálníma sítěma, tak je to fakt zbytečný, ale uživit by nás to mělo. A v neposlední řadě byste měli dělat něco, co svět potřebuje. To zní trošku jako až moc klišé a moc nadneseně, ale mělo by to být činnost, kterou ocení ostatní lidi. Je to i logický, pokud ta činnost bude taková, tak budete mít víc a víc klientů a zákazníků. V rychlosti klíček úspěchu, který se prolínají všema oblastma, na kterých i já se snažím stavět, a jsou to takové věci, které si myslím, že ty jako nevočuráte. Tak by to mělo být. A pokud to tak není, tak se vám to dřív nebo později vrátí. Musíte do toho dát velkou pracovitost a vytrvalost. Buďte féroví, když budete, vrátí se vám to, když nebudete, tak taky. Buďte autentiční, nesnažte se hrát si na někoho jiného, protože ve finále je to hrozně náročný pro vás. Být pořád v nějaký úplně extra roli, která vám nesedí, a ty lidi to stejně z vás tak jako vycítí a nebude to fungovat. Mějte pokoru, to je hrozně důležitý. Pořád si uvědomujte, kde jste třeba začínali a co vás dovedlo tam, kde jste teď. Nesnažte se ty svoje návyky a hodnoty měnit tím, že se vám třeba daří. Tak by to být nemělo. Mějte proto vášeň, o tom jsme se už bavili. Umění prodat svoji práci, si myslím, že je velmi důležitý v tomhle světě, takže na to se taky zaměřte, pokud chcete být v nějakém jobu úspěšný. Vzdělávání se tím, že vyjdete odsud nebo z vysoké školy, tak to nekončí. Maximálně pokud byste chtěli, aby to končilo, tak buďte učitelé matematiky na základní škole, tam se to nemění. Jinak jo, jinak hrozně rychle se to mění ten svět. Opouštění komfortní zóny. Uvědomte si, že tam není opuštění, ale opouštění komfortní zóny. To znamená, že to neuděláte jednou. Neuděláte to jednou, jakože jo, tak se hecnu a teď měsíc budu držet dietu, ale teď prostě si udělám nějaký přesčasy a ne. Není to jednorázová věc, je to konstantní věc, musíte se na to navyknout, že budete pořád opouštět komfortní zónu. Čím víc, tak tím se budete víc posouvat. Chyby a ne. Prostě se nepodělejte s toho, když uděláte chybu, a nepodělejte se s toho, když vám někdo řekne ne. Takových ne jsme slyšeli. A mindset je jako všechno. Snažím se vám to tady vštípit do hlavy, že i když někdo udělá stejnou chybu, tak někdo se z toho může sesypat a někdo si z toho může vzít ponaučení a jít dál. Takže snažte se mít ten pozitivní mindset. Není to samozřejmě všechno, ale je to hrozně důležité. Je to něco za něco, uvědomte si, že pokud teda chcete něco dosáhnout, musíte tomu spoustu ostatního obětovat. Nemůžete mít všechno
A všechno má svůj čas. Nemůžete chtít všechno hned. A je to těžký, protože vidíte ty dokonalý životy, nebo vidíte prostě to top, co je vůbec teďka na světě. A je těžký to nevnímat tak, že my jsme vlastně úplní lůzři. Ale kdybyste viděli, co zatím je, a nemyslím si teďka negativní, ale kolik je tam práce, kolik je času, který museli dávat navíc, kolik je času, který prostě museli obětovat, nemohli si chodit jen tak po party a s kamarádama na pivo a do kina a tak, ale fakt třeba několik let ty lidi tvrdě dřeli, aby byli tam, kde jsou a dřou dál. A samozřejmě si pak vystavejí to nejlepší, co z toho mají, to je přirozené. Stanovovat a revidovat si cíle a priority. Zkuste to dneska nad tím tak jako zamyslet. Já bych chtěl, abyste boření hranic, posouvání se a váš růst přijali jako přirozenou součást vašeho života. Nestojíte na místě, pořád se posouvejte a na té cestě se chovejte k lidem férově. Protože způsob, jakým se dostanete k těm vašim cílům a snům, je minimálně stejně důležitý jako ty sny a cíle snů. Držím vám palce a děkuji.